Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Je to ten váš krasavec? Ne, to vidíte, no. Já na to moc najeto. Jezdil jsem s tím jenom do obchodu, obsáhl do hospody. V zimě nejete. Dobré, to vypadá moc dobře. Je to spolehlivý vůz. Akorát nevím, jak v zimě topí, no. Protože jsem v zimě s tím nejel. To vypadá to nádherně, a co se stalo s těma dveřma tady? Ale to jsem byl do samošky a nějaký děda to nevybral a přibral mi to, no. Aha. Ale to se na to, takže nic, kitu. Nic hrozného. Jo. Nic hrozného, to je super. Povrchovka. Ty, a proč tu máte závodní sedačku? Není závodní, to je ortopedická sedačka. Já jsem měl problémy ze zady, kluci říkali, že ta je nejlepší. Aha, tak to všechno vysvětluje. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u nového videa. Je noc, já jsem byl hrát v Olomouci na Blackout Festivalu a tenhle víkend se jede úplně poslední letošní baba, poslední závody letošní na babě, a já jsem si s klukama domluvil, že tam můžu přijet v neděli ráno, v 8 ráno si můžu zkusit jednou nebo dvakrát trať a pak jdu rovnou do Kvaldy, takže uvidíme, co se bude dít, protože právě teď vyrážíme na první a jediný podle mě letošní závod tohohle roku. Uvidíme, jak to dopadne, třeba se ani nekvalifikuju. Každopádně jede se mnou Kapota a Marian a vyrážíme směr Peřinská baba. Kolik je hodin? Okay, pozdrav. Je 23.35. A my jsme právě přijeli na Peřinskou babu. Tak, my jsme na Peřinské babě, tam je Sámko, máme spolu depo tady, tak. Jsem ještě řešil, přezovali jsme kola, zadní na přední, protože přední byly, teda jo, přední byly úplně sjeté. A výfuk. Ještě dávali šrouby, a jeden mi upad, tak Sámkův taťka nám jeden daroval. A jde, jsou tu dvě Zetka, jsem na ně mega zvědavý, vypadá to dobře. Takže uvidíme, zda tu jezdí dvě Zetka, bohužel se s nima nepotkám, protože oni jezdí tu vyšší kategorii skrze RAM. Já mám obrovský handicap v tom, že není RAM. To budeme řešit přes zimu a bude RAM a budeme jezdit už nějakou jinou kategorii a bude 92 samozřejmě, ale závody na třeba tady nebo Kopřivnice, Libros a tak budu určitě jezdit Zetkem, protože to vyjde mnohem ekonomičtěji a myslím si, že to auto bude zbytečně předimonzované na takovou trať. Možná tady ne, tady je celkem velké, ale na Libros určitě. Chalani chillujou. Jinak jsem zjistil jednu věc. Na Slovensku nejsou bankomaty s čtečkou na mobil. Samo, co mi na to řekneš? Slovensko. Slovensko. Takže ráno se vidíme. Lepší spát v autě. Asi jo. Dobré ráno. Vyspali jsme se úplně do růžova. Jsem úplně fresh jak avivaš. Kolik jsem spal? 4 hoďky? No, takže jedem tam. Jdem pořešit technické přejímky. A v 8 si můžu zkusit podle mě tak dvakrát trát, jestli pojedu všichni. Akorát řešíme ještě jeden problém. Já nevím, jestli tam vyjedu na tu trať. Protože ta trať se jede lesíkem a ten lesík je takový úplně nerovný a to Zetko je docela snížené a ještě půjde níž, takže vyrážíme na babu. Tak
zkouším teďka po půlkách si upukovat tlak a uvidíme, na kterém mi to bude nejvíc vyhovovat. No? Jsi číslo 3, jo? Tak to musíš takhle nejhůř dopadnout, ale. Ale nejhůř, jo? Spravím pro to všechno. Jsem zdrbaný od pachoty, že mám natáčet, že to není autentické, když natáčím, takže natáčím. Kvalda byla fajn, asi jsme se kvalifikovali, si myslím. Ty víš, 58 si říkal, že? Asi 58 bodů bych měl mít. A to je dost, jako ze 100, nebo? Jo? 58 bodů a nejvíc bylo, myslím, 63, 64, něco takového. Takže uvidíme, jdem se pojít nahoru. Teďka pojedeme top 4 a
Už je to dobré. No, hej, to první top 16 bylo úplně v prdeli. To se nedalo prostě, to jelo furt. Voda, sucho, to byl úplně extrém. Jakože jedna z nejhorších jízd, co jsem kdy jel, upřímně. Protože fakt to se nedalo předvídat absolutně. A teď to bylo dobré. Teď jsem týpkovi na začátku ujel a pak jsem ho dohnal. Takže to bylo fajn. Uvidíme, co bude dál. Tak, nevím, co Pachota točil všecko, ale bojovali jsme vlastně v top 4 a teďka čekáme nejspíš, pokud to dobře chápu, měl by být první nebo druhý. Takže uvidíme, jak to dopadlo, ale bylo to fajn. Mega mě to bavilo, byla to zábava, bylo to super a jsem rád, dopadlo to fajn, jsem na bedně, což je halu, já jsem to nečekal. Já jsem říkal, když bude brambora, to mi stačí. Takže mám mega radost. Jste tady přijeli za náma kluci. Čaute. Čau. Mega lidí tady došla, jsem dával večer, že sem jedem a úplně jsem rád, že spousta lidí přišlo. Tak mám radost. Je to tu fajn. Počasí se spravilo. Trošku nám pršelo, že samo? Bežme z toho... Ano, pršalo. Bežme z toho trošku nervózní, ale nakonec dobré.
počkaj, video pozeráme. Jasné. Ale teba, počkaj. Jsi jsme měli v ekonomii verzi jenom za tahovku. My nebrali sadu, ale brali jsme vozka. Jak se hodí? A tady to je ten Pimpenion, má kolečka ještě. A bylo ho dost potřeba? No, dost bylo potřeba. Teď rozeberem a jdem domů. 3 hodiny. Tak, my jsme ve frenu a mám ve zvyku vždycky umývat auto hned po ježdění. Jinak tenhle víkend nedostalo Zetko žádnou bídu. Je tady vlastně z tréninku otrhébané a řeším teďka jeden polský event. A za mě dost prestižní nebo dost fajn event. Každopádně tohle je konec dnešního videa a já jsem mega rád, že jsem to hecl, jsem strašně rád, že Kapota jel s náma, točil video, dělal fotky, Marianek žil s náma, protože bez něho bych to nezvládl, spali jsme úplně chvilku, jel jsem z Hraní a děkuju, že mi tam Marianek dovezl auto a byl tam s náma, pomáhal mi, protože všechno to stíhat je úplně jako hardcore. A já jsem mega spokojený. Nemohl jsem trénovat betly, jenom v den závodu jsem si zkusil párkrát projet trať. A šel jsem rovnou do kvaldy. Upřímně, ta top 16, tak dost jsem se tam trápil, jak bylo po dešti a klouzalo to, pak to chvilku jelo a tak bylo to šílené. A pak už to odsypalo a pak už jak to uschlo, tak to bylo super. A já jsem mega šťastný, že to dopadlo takhle. Já jsem to upřímně ani nečekal. Těším se, až to bude ten rám. Těším se, až tam dojdou další věci, které máme objednané. A těším se na další sezonu. Takže mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.